Klimkovicích slavnostně pokřtili publikací o významném rodákovi Rudolfu Resnerovi. Klimkovice na počátku 20. století zažili nebývalý rozkvět. V roce 1910 získali hospodářskou a hospodinskou školu, v následujících letech železniční spojení s okolím a nebo připravovali prestižní Slezskou krajinskou výstavu. Je to především v tom, aby si naše město připomnělo našeho nejslavnějšího starostu. Náš starosta Rudolf Resner před 100 lety dokázal nastartovat rozvoj Klimkovic a zasloužil se o několik významných projektů. Především napojil Klimkovice dráhou na Ostravu společně s ředitelem školy Josefem Hradilem. Dále se přičinil i o tom, aby české zemědělské školství vzniklo i v Klimkovicích jako taková protiváha tomu německému zemědělskému živlu, který tady tehdy byl v rámci Moravského Kravařska. Od 19. století si čeští vlastenci připomínali, jak je důležité mít v tomto prostředí české zemědělské školství a celých 50 let se to nedařilo. Do té doby, než se konečně podařilo potom z Opavy přestěhovat chlapeckou a posléze i dívčí hospodářskou školu právě do Klimkovic. To vše je zasluha vlastně Rudolfa Resnera. Kniha je nádherně vypracovaná a doufám, že si přečtu ještě víc, než si pamatuju. Bylo to hezké odpoledne a jsem ráda, že jsou tací, kteří ještě pořád vzpomínají a pídí se po tom, co bylo a co je dodnes ještě tady u nás. A ti lidé, kteří se přistěhovali do Klimkovic, pro ty to vlastně je novum, ale myslím, že by každý, kdo bydlí v Klimkovicích, měl trošku té historie znát. Básník, publicista a překladatel Karel Vujtek sbíral podklady pro tuto publikaci více než 30 let. Díky svému mnohaletému zájmu o Rudolfa Resnera, Jarmilu Glazarovou a Klimkovice nyní předává čtenáři zajímavé a zcela neznámé informace. Text umocňuje velmi bohatý fotografický materiál, který zachycuje archivní dokumenty, město v minulosti i v současnosti, ale také snímky rodiny Resnerových. Publikace vznikla za finanční podpory Moravskoslezského kraje. Polovinu z toho období musel sloužit v druhé světové válce na frontě. V podstatě by se dalo říct, že jenom 4 roky tady bylo de facto starostou a za to období tady stihnul neskutečné projekty. Dalo by se říct, že i těsně před válkou vlastně rozjel celou Slezskou výstavu, která tady měla být, protože jsme byli jediné české město ve Slezsku. A tato velká Slezská výstava, která měla právě naopak ten národopisný charakter Slezska potrhnout, tak v závěrečné fázi už bylo vše připraveno, tak bohužel tím, že vznikla druhá světová válka, tak nakonec se neuspořádala. Děkujeme za krásné představení vaší knihy a chci se zeptat, nebude vám smutno po této práci? No, to určitě nebude, protože už začínám práci další a ta bude opět 3, 4, 5 roku trvat, takže práce mám dost dopravy. Co bylo pro vás nejtěžší při psaní té knihy? Nejtěžší bylo skutečně vyhledat některé informace, protože tam byl takový nános jako nepravd a tak, ale říkal jsem si, to nejde, takovou knížku psát nemůžeš, spolehat na nějaké pamětníky, tak to bylo skutečně velice komplikované. Jo? A trvalo mi třeba několik měsíců, než jsem našel místo, kde ta informace je uložená. A pak zase tam musíte vypravit, sedět tam několik hodin, fotit a pak to doma zpracovat.